My jedeme poprvé na Garden Food Festival. Já už v loňském roce jsem zaregistroval, že proběhl první ročník a moc se mi ta myšlenka líbila, protože jsem nadšený z toho, když se někomu podaří propagovat gastronomii, protože to pak pro nás znamená, že i rodiče a žáci mají větší zájem a hlavně, že v gastronomii je potom víc lidí, kteří se aktivně starají, kteří se zajímají. Takže myšlenku jsem uvítal, loni jsme se neúčastnili, ale letos v rámci druhého ročníku Garden Food Festivalu už určitě nebudeme chybět a chtěli bychom se připravit. Nebudeme jenom prezentovat školu, k naší škole patří školní restaurace Bečva, tak budeme vařit, to znamená, že jsme si připravili jsme si 3 jídla, připravili jsme si 3 menu, 2 menu, slaná, 1 sladké. Pojedou naši provozní zaměstnanci i žáci, bude to kombinace, tak abychom co nejlépe reprezentovali jak naši školu a žáky, ale abychom reprezentovali i Přerov, Olomouci.